Zdravím vás, jsem Jakub Krakovič, hráč BK Chomutov. Nejprve bych vám chtěl poděkovat za podporu, kterou jste nám projevili v Ústí nad Labem, kde jste byli slyšet víc jak domácí fanoušci. A za to vám děkujeme. Doufujeme, že se povezeme na vítězné vlně a to ukážeme na dalším domácím zápase, který hrajeme 29. října v 15 hodin ve sportovní hale v Chomutově s Interem Bratislava. Budeme vás potřebovat, přijďte nás podpořit a s vámi to dokážeme. Why you all in my ear?